Takže dámy a pánové, i za mne, já jsem moc ráda, že mohu být součástí této dnešní velké akce. Jsem ráda, že tady mám obě dvě dámy vedle sebe a jak už bylo zmíněno, já jsem tu za malé a střední podnikání, takže dnes se opravdu teď budeme bavit o podnikání a ne o zpěvu, protože myslím si, že volba na Anetu Langerovou byla trefa. Takže já bych ráda se věnovala tématu podnikání žen. Možná, že jste postřehli v médiích, že neobvykle roste počet začínajících žen podnikatelek oproti mužům. Představte si, že za posledních 7 let je to 10x více žen podnikatelek začínajících oproti mužům. Takže zdá se, že 21. století v biznisu ovládnou ženy. Když se podíváme na to, proč vlastně tomu tak může být, tak těch důvodů určitě je celá řada, ať už je to třeba to, že ženy chtějí být nezávislé, samostatné, chtějí si třeba splnit sny, nebo je to nebaví v korporacích a míří do drobného podnikání, protože k tomu podporuje rodina. Ta rodina je naprosto zásadní pro to, aby podnikatelka vůbec začala. Proto se i my v asociaci věnujeme podnikání žen v projektu Podnikavá žena, kde je podporujeme nejen vzděláváním a různými akcemi, ale i finančním grantem. Já jsem moc ráda, že dneska v té diskuzi tady jsou obě dvě dámy, ať už je to paní Šachová nebo paní Prchalová, protože oni jsou podnikatelkami. A já bych jako první asi nastolila otázku, zda si myslí, že ženy podnikatelky jsou v něčem lepší než muži. V čem by to asi tak mohlo být? Protože my jsme si jako asociace nechali udělat nezávislý průzkum od agentury Ipsos, který říká, že například banky považují ženy podnikatelky za spolehlivější klienty než muže. A ženy často jsou pečlivé, stačí jim takové to lokální prostředí, chtějí mít větší jistotu, nechtějí mnoho riskovat, kdežto muži, to jsou střelci, ty míří na ty běžící terče, chtějí dobývat svět, tak bych se obou dám zeptala, jestli s tímto názorem by třeba souhlasili, nebo mají názor jiný, tak nevím, dám přednost třeba paní Šachové, jestli by byla tak laskavá. Tak já mohu potvrdit, že ženy jsou obecně vnímány jako ty, které dopředu trošku promýšlejí, do jakého rizika se pustí oproti mužům. Muži nejdříve, jak už tady během dnešního dne bylo řečeno, nejdříve po hlavě se rozhodnou a jdou, kdežto ženy si dopředu spočítají, jestli na to bude dostatek personálu, jestli to budou spolehliví lidé, co se stane, kdyby to nedopadlo, jak se ty věci budou řešit dál. Takže je to taková spíš trošku opatrnost a zároveň si myslím, že ženy se řídí více intuicí ve svém rozhodování a ne vždy se rozhodují podle těch čísel, která vycházejí na tom papíře a to je asi odlišuje trošku od těch mužů. Děkuji pěkně. Tak paní Prchalová, prosím, váš názor. Určitě budu potvrzovat to, co tady bylo řečeno, protože já myslím, že všechny my ženy se shodneme, že věříme v zázraky a právě někdy ty čísla nám ukazují, že to není možné a my víme, že tou vytrvalostí, tou prací dokážeme i nemožné. A ještě důležitý aspekt, který mě u toho napadl, je, že my ženy máme velmi často ještě ten další silný motor a to je ta rodina. Přece jenom muži jsou velmi často solisté, nebo nechci generalizovat, ale určitě my ženy máme vždycky ten další silný důvod, proč chceme uspět, proč chceme ten svůj život mít krásný, aby naše rodina se měla lépe a aby naše děti to zase měly o trošku jednodušší. Děkuju. No a posouváme se malinko dál, protože bavili jsme se o tom, proč vlastně se to děje, proč tolik žen začíná podnikat, takže můžeme se domnívat o těch různých důvodech, jak už jsem zmiňovala a ráda bych se zeptala právě zase obou dam, co z jejich pohledu vidí jako hlavní důvod toho obrovského nárůstu začínajících podnikatelek v České republice za posledních 7 let. Co vlastně ty ženy k tomu vede, podle vašeho názoru, paní Šachová? Já si myslím, že je to to, že ženy rádi pracují v pohodě. Já, pokud můžu mluvit za sebe, nemám ráda příliš stresy a pokud hovořím se svými kolegyněmi nebo kamarádkami, které také podnikají, tak je to to prostředí, které chtějí vytvořit sobě a svým kolegům. Myslím si, že muži jsou hnáni spíš výsledky nebo cíly, které chtějí dosahovat. Ale já pokud mohu mluvit jako za sebe, jako za ženu a za ženy, které znám,
tak chtějí prostě prožít život hezky, naplněný prací, která je baví, se správnými vztahy ke kolegům, k obchodním partnerům a zkrátka užít si hezký život a vytvořit podmínky pro lepší život jak rodiny, přátel, kolegů a i ostatních. Ano, i z těch nezávislých průzkumů vlastně vychází, že ženy podnikatelky jsou se svým životem i příjmem spokojenější než ženy nepodnikatelky. Myslíte si, že je to pravda, paní Prchalová? Tak určitě. Já miluji citát paní Coco Chanel, která řekla, pokud vám nenarostly křídla, tak se nebraňte a nechte je narůst. A já si myslím, že právě přichází to období, kdy těm ženám narostly křídla, kdy se nebojí je roztáhnout, kdy vědí, že můžou uspět a přesto můžou být ženské a můžou mít rodinu. A i to si myslím, že je důvod, proč narostlo tak markantně počet žen, které chtějí od života víc, které nechtějí jenom být panenkou v koutě a čekat, že se něco stane, které jsou odvážné a jeden z důvodů, alespoň ze své stránky věci, soudím je ta touha po nezávislosti, touha potom ten život opravdu si trošičku změnit a žít ho jinak než generace před námi. A je to dobře. Ono s tím asi souvisí i to, že možná se ženy méně obávají, jak si projevit ty svoje vlohy, nebo když tady mluvíme o podnikání. Myslíte si, že se umí ženy dostatečně prodat, že umí to dobře to svoje PR, protože často se střetáváme s tím, že ženy říkají, dítě, já jsem vlastně úplně normální, dítě, jako já jsem toho tolik nedosáhla, jo, jsou tak, jako se podceňují. Setkáváte se s tím, nebo jaký na to máte názor, paní Šachová? Já 100% myslím si, že ženy jsme spíš takové ty popelky a sedíme v tom koutě a čekáme, až nás někdo najde. Ale já mohu potvrdit a myslím si, že pokud někdo dělá svoji práci dobře, vytrvale a dlouhodobě, že si ho opravdu ten svět najde. A myslím si, že nejde ani o to, aby ho našel ten svět, ale aby on našel to vnitřní uspokojení a to z něj vyzařuje i na to okolí. A myslím, že to, co tady někdo řekl, že kdo hoří, tak zapaluje a prostě šíří se to dál. A podstatná je, myslím, ta vnitřní spokojenost, protože to je to, co cítí vaše rodina a okolí. Určitě. Mně se moc líbili tady všichni řečníci, ale já opravdu souhlasím s tím, že všichni úspěšní lidé jsou úplně obyčejní lidé s neobyčejným odhodláním. A bylo by skvělé si říct, že i my ženy, které jsme dnes tady, prostě se rozhodneme, že zase budeme tou další pochodní pro ty další generace, které chtějí uspět a ukážou cestu a směr dalším ženám, protože žena a muž, jak řekl pan Vaněk, jsme naprosto rovnocenní. No já bych možná dala jednu takovou záludnou otázku, jo. Co manželé úspěšných žen, jak to snáší mít vedle sebe opravdu velmi úspěšnou ženu, která třeba vede firmu, nebo je výrazná osobnost, ať už třeba v uměleckém, ve společenském životě, jak to ty muži snáší? Já tady mám zkušenost, že jako moc jim to teda nejde, jo. Jako můžete se k tomu třeba vyjádřit, kdo chcete z vás, je mi to jedno, kdo začne? Jestli můžu, protože se potkávám opravdu se spoustou žen a tohle řešíme vlastně na denní bázi. Řekla bych, že jsou takové dvě hlavní skupiny. Tu, kterou já miluji, je, že úspěšní muži, silní muži, milují úspěšné a silné ženy, kež by jich bylo víc. Takže maminky, co máte muže, vychovávejme silné muže. A potom je bohužel ta druhá skupina, ale zase já mám pocit, pokud v tom manželství už byly problémy předtím, tak v okamžiku, kdy ta žena se osamostatní finančně, protože velmi často slyším, zůstávám v tom partnerství, manželství, protože si to finančně prostě nemůžu dovolit odejít, tak pokud se ta finanční stránka u ženy změní, tak má možnost se rozhodnout podle opravdových citů, pocitu a stavu věci, a ne podle status quo. Takže někdy mají muži strach, mají obavy, nejdřív samozřejmě přijdou o tepla večeře, a potom prostě ta role ženy se mění, takže kéž bychom měli sebevědomé úspěšné muže, kteří budou podporovat úspěšnou ženu, protože to pomůže celé rodině vždycky. O to se můžu jenom podepsat, protože není problém v tom, jestli je ta žena silná, ale jak silný je ten muž, to je to základní.
A mám i příklady, kdy vlastně pracuje muž i žena ve stejné firmě, mohou sdílet všechny pracovní i soukromé skutečnosti, záležitosti, radosti, strasti a může to fungovat úplně bez problémů. Takže snažíme se každý mít to svoje zdravé sebevědomí, ať je to muž nebo žena. Je to o vzájemném respektu, toleranci, protože každý v té rodině jsme jednou nahoře a jednou dole a je úžasné, že se můžeme podržet. Děkuju. Pak ještě se chci zeptat, jak vlastně ženy, které podnikají v těch mužských oborech, jak se tam cítí? Máte pocit, že když třeba žena vede strojírenskou firmu, což je typicky mužská záležitost, že se může setkávat s takovým jaksi despektem těch zaměstnanců, toho okolí odborného, které očekává, že na to jednání přijede muž a ejhle, ona přijede žena, jestli musí prokazovat ty znalosti a být jaksi opravdu silná v kramflecích, aby ten partner jaksi ji začal respektovat. Setkali jste se s tím třeba někdy vy nebo někdo z vašich kolegů nebo kolegyň, které podnikají? Já osobně teda pracuji asi v čistě ženském kolektivu, nicméně mám spoustu kamarádek, které právě pracují v strojírenských společnostech a sami oni tvrdí, že zvláště starší generace na venkově v menších městech má zažité nějaké stereotypy a opravdu platí, že ta žena musí udělat trošku víc, aby ti muži ji brali stejně, ale já věřím, že se to opravdu mění, protože máme spoustu žen velmi skvěle vzdělaných a schopných právě v těch odborných strojírenských věcech a tak dále a tak dále. Já pracuji také v ženském oboru, bytovém textilu, ale mám také spoustu kamarádek, které uspěly v oborech čistě mužských. A myslím si, že je to právě proto, že tam vnesou něco úplně jiného, protože management je spíš o řízení lidí, o vnesení té správné atmosféry, protože vždy se musí žena obklopit odborníky z oboru. A myslím si, že ten top management v té ženě je výraznější, vnímavější a pro tu společnost přínosnější. Máte pocit, že společnost respektuje ženy podnikatelky, nebo že se ozývají i takové ty jedovaté věty, že to jsou kariéristky, které dali přednost podnikání před rodinou, nebo tu svoji rodinu vlastně jaksi opomíjí? Setkali jste se s tím někdy, nebo jaký na to máte názor? Já nemám negativní zkušenost, já si myslím, že každý si musí to svoje místečko i v tom soudu těch lidí vybojovat a pokud vás lidé znají, poznají, tak vědí přesně, jaké jsou vaše pohnutky pro podnikání. Já když jsem začínala, tak určitě jsem toto slyšela, jí zajímá kariéra a ona je kariéristka, já si myslím, že vůbec to není pravda, jsem milující maminka, manželka a přesně kdo mě zná, tak měl, velmi často jsem slyšela, že já jsem si tě představoval jinak, nebo myslela jsem, že se budeš chovat jinak, že budeš téměř jako mužský element a to tak vůbec není. Takže ty stereotypy možná někde asi budou, ale celkově zase naštěstí se to velmi, velmi výrazně mění a je to dobře. Tak protože jste obě dvě výrazné podnikatelky, tak by mě zajímalo, co vás v poslední době úplně nejvíc naštvalo a co vám udělalo největší radost, třeba za poslední, nevím, řekněme, kvartál od těch Vánoc, což je to 3 měsíce, jestli byste zapřemýšleli, jako co vám fakt teda hnulo žlučí, jestli se něco takového vůbec objevilo, anebo naopak se pochvalte, jestli máte nějaké úspěchy za sebou, nebo něco, co vám udělalo úplně obyčejnou radost, protože člověk se musí radovat i z malých věcí, tak jestli něco najdete. Tak já čím dál více si uvědomuji, že to, co mě nejvíc štve, je spíš nějaká lidská zloba a hloupost, protože ta dovede jako narušit cokoliv. Ať moje vnímání, atmosféru na pracovišti, nějaká závist, nezodpovědnost, jsou to spíš ty lidské vlastnosti. Já možná vymyslím, co mi udělalo radost, takže předám ještě nějaký slovo. Dobře, tak určitě souhlasím, to samozřejmě nám neudělá dobrý den, ale co mě asi naštvalo, tak to tady nemusíme ale moc řešit, je spíš takové to zázemí pro podnikání a podpora či nepodpora od státu, tak to si myslím, že by se mohlo změnit, ale asi to není na naštvání, je to spíš na to, že kdo to chce změnit, tak to změní. No, co mi udělalo radost, vzpomenu si velmi rychle, asi před 14 dny jsme si udělali s kamarádkami báječný obložený víkend třídenní, kde jsme si byli zaližovat v sauně, u vínečka jsme zhodnotili po vánoční období a prostě nabilo mě to až do teďka.
Tak asi mám pokračovat v tomhle příjemném módu. Tak já jsem měla možnost trávit s dětma u tropického moře krásnou dovolenou a bylo to úžasné, protože jsme zachránili a opravdu zachránili. U našeho domečku se vylíhlo 36 malých želviček a byl z toho na tom ostrově, kde jsme byli, obrovské halo, noviny přijeli, protože nám se vylíhli nečekaně do písku nádherné miminka, přijeli, zavolali jsme záchranáře zvířecí, přivezli, takže jsme je všechny tam naskládali a druhý den v 6 hodin odpoledne bylo slavnostní vypouštění těch želviček a moje starší dcerka Sofinka byla focena do těch novin a byla z toho úplně nadšená a měla právo pustit ty želvičky do moře a bylo nám řečeno, že musí právě v tuto dobu být puštěny, protože mají šanci přeplavat ten rýf, aby je predátoři prostě nesnědli, tak z toho jsme měli fakt radost. Vy jste obě dvě velmi úspěšné podnikatelky, jak už jsem tady jednou dneska řekla. Souhlasíte s tím, že musíte mít vysoké nároky sama na sebe, protože pokud chcete být vysoko, tak musíte mířit ještě výš. Myslíte si, že to, co uplatňujete sami na sebe, tak uplatňujete i na ty svoje lidi ve firmě třeba nebo na to svoje nejbližší okolí? Jste třeba tvrdší manažerky nebo naopak se snažíte být empatické, vstřícné? Přece jenom dneska je to o firemní kultuře, ten dnešní akce. Máte pocit, že třeba firmy, které řídí ženy, tak jsou, jak si, nechci říct, volnější, ale mají třeba flexibilnější úvazky pro zaměstnance, že ta žena to vnímá jinak jako ta vedoucí osoba na vrcholu té firmy? Určitě nejsem tvrdší, nejsem tvrdá manažerka, protože sama se snažím vést, chovej se k druhým tak, jak chceš, aby se oni chovali k tobě. Myslím si, že když najdeme tu motivaci v tom člověku, v ženě, v muži, to je úplně jedno, tak dokáže zázraky, protože pod takovou tou represí jsou ty výsledky opravdu omezené. Takže já se vždycky snažím najít, co je ten cíl a sen každé ženy, která přijde k nám. A opravdu já sama jsem si prošla cestu v Mary Kay úplně od začátku až nahoru, takže co je moje možná dobrá silná stránka je, že většinu těch situací, které ty děvčata zažívají, jsem zažila i já, ale nevěřím na vedení, tvrdé vedení, represi, to si myslím, že nefunguje. Já určitě taky ne, já jsem řekla v začátku, toto prostředí nemám sama ráda, takže ho ani nebudu vytvářet. Určitě záleží na tom, jak vnímáme to, co prožívají kolegové. Já pracuji ve firmě, kde pracuje většina žen. Máme na vedení 20 lidí, z toho jsou 4 muži, ale celkem zaměstnáváme hodně prodavaček, takže je nás asi 170. A určitě si umíte představit, co prožívají ženy za svoje problémy. Nemoci dlouhodobé, problémy s rodiči, problémy s dětmi. Prostě snažím se být chápavá ke každému, co prožívá. Každý má svoje období hájení a pokud se z něj s naší pomocí nebo sám dostane, tak všechno funguje dál a ještě lépe s větší lojalitou k té firmě, než kdybychom se snažili to řešit nějak represivně a bez nepochopení. A pokud jde o tu tvrdost k sobě sama, myslím si, že nejsem rodilá manažerka, jsem ve znamení Panny, takže s tím trošku bojuju, aby se ze mě stal dobrý manažer, spíše se snažím práci se učit delegovat a dělám v tom pokroky a jestli bych se mohla tady přiměřit k tomu, jak někdo říkal, že řídí to svoje auto, já se to učím, mě vždycky spíš bavilo dělat toho závozníka, který říká, sem se má jet, tady je mapa, tady podám občerstvení a tak dále, takže snažím se přesedlat z toho postu závozníka do toho role řidiče a snad se mi to daří. No, musím říct, že někdy to asi není úplně jednoduché, protože, jak víme, ekonomika je na tom velmi dobře. Firmy mají mraky zakázek, takže, a nejsou lidi. Takže často jste se asi také potýkali s tím, že najednou třeba je větší tlak na ty lidi, na ty zaměstnance, musíte vlastně jim vysvětlit, že teda těch zakázek je více, že je nutný třeba přes čas si mít, nebo další věci, které třeba pro ty zaměstnance nejsou úplně příjemné. Takže určitě jsou situace, kde je potřeba komunikovat tyhle ty věci. Jakým způsobem třeba k tomu přistupujete? Jako svoláte nějakou poradu a ti vaši manažeři to posunou dál, pokud mluvíme u vás ve firmě, vy jste středně velká firma, nebo jak to probíhá vlastně u vás třeba, jestli byste mohla přirovnat?
Tak u nás na vedení těch 20 lidí, tam komunikujeme přímo, tam není žádná hierarchie, takže tam to s každým si vysvětlím, ale nikdy není tak, že bych musela někoho přesvědčovat, prostě každý to bere za samozřejmé, když je toho víc, tak zůstane v práci, když míň, tak prostě jde dřív domů. A pokud jde tu delegaci dál třeba na ty prodejny, kde pracují 12-hodinové směny, tak tam se to musí zorganizovat tak, aby to fungovalo a taky jsem se nesetkala s tím, že by někdo nebyl ochoten jít, když prostě vidí, že ta potřeba je, protože se snažíme vytvořit prostě týmovou atmosféru. My máme trošku jiný model, nemáme zaměstnance, takže u nás je to trošičku jiné, nicméně týká se to asi jakéhokoliv cíle nebo nějaké změny, která ve firmě probíhá vždycky u nás, protože už je nás opravdu hodně, tak se snažíme komunikovat s těma klíčovýma direktorkama, regionálníma, když bych to takhle převedla, a ty potom samozřejmě pomocí školení a vysvětlování, protože zase já věřím tomu, že když každý člověk se dozví i to zákulisí, proč jsou jednotlivé kroky tak, jak jsou, tak tu podporu získáte mnohem snáž, než když se vymýšlí nějaký scénář imaginární. Takže jsem vždycky pro říct na rovinu, co je potřeba, na co se zaměřit, ukázat cesty řešení a samozřejmě natchnout celý ten tým pro to, aby jsme to prostě zvládli. No to je právě o tom, že ty menší firmy prostě fungují rychleji. A dnešní předností je rychlost. Vy musíte být rychlí a musíte zaujmout zákazníka něčím, nějakým zážitkem, něčím navíc. A nebo to, co tady třeba zmiňoval Roman Vaněk, dělat běžné věci prostě líp. Takže já jsem tady dneska za to drobné podnikání, proto ho tímto chci podpořit, protože i v asociaci jsme velmi malý tým a je na nás obrovský tlak. Zrovna včera jsme měli představenstvo a Karel Havlíček, náš předseda, řekl, jak to, že na té konferenci nejsem já, když je tam tolik těch žen, jako, jak to, že pozvali tebe. Takže tam jako vzniklo trošku dilema, že teda on si to tady chtěl užít s vámi dámy, ale jsem tady tedy já. No a na ten můj tým je opravdu velký tlak a máme na ledničce v kanceláři takový ten magnet a na tom je napsáno, že musíte být opravdu šílení, abyste tady mohli pracovat. A myslím si, že všichni moji kolegové to tady potvrdí, protože skutečně je to takový ten typ práce z minima dostat maximum. No ale já bych se chtěla posunout k druhému tématu, ráda bych ho tady zmínila, a to je rodinné podnikání. Je tady vlastně první vlna nástupnictví v rodinných firmách v České republice. Nejsou zkušenosti, jsou to firmy, které vznikly v 90. letech po revoluci, ať už je řídí ženy nebo muži, to je jedno, ale nyní najednou objevili, že jsou ve věku, kdy třeba už jsou unaveni a kdy vlastně zvažují, komu tu firmu předat. Vidím, že řada z vás tady účastnic jsou mladé dámy, takže třeba některé z nich jste potenciální nástupnice ve svých rodinných firmách. A ono to není úplně tak jednoduchý proces, protože to je vlastně projekt. A řada rodinných firm na to není připravena, protože neví, jak ten projekt řídit, zkušenosti tady nejsou, snažíme se přinést něco ze zahraničí, ne všechno se dá aplikovat. A rodinné firmy, vy jste to tady pěkně mi nahrála, paní Šechová, protože to jsou ty popelky, které vyrostly v překrásné královny. A najednou ti poradci zjistili, že ty firmy jsou bezradné, ale oni jsou zajímavé. Ono je to rodinné stříbro, protože jsou to velmi úspěšné firmy, často třeba exportující. A ti poradci chodí s tou celosvětovou studií PVC a říkají, víte co, ale ono 70% rodinných firm nepřežije předání do další generace, tak to neskoušejte a prodejte ji nejlépe s námi. No ale to my prostě nechceme, protože my chceme, aby ty české firmy tady zůstaly, protože české firmy jsou transparentnější, jsou stabilnější, jsou většinou lokální, regionálně významné, často mají jméno majitele v názvu firmy, takže je to prestižní věc. No ale co teď s tím, když tedy ty podnikatelé, kteří je založili, nejsou připraveni na to je předat, nebo možná by rádi, ale jejich nástupníci nebo nástupnice nejsou ochotni nebo schopni tu firmu převzít. Tak co teď s tím, jak je nejlépe připravit? Nebo mohu tu firmu předat třeba vnukovi, který je úplně celý já a byl by perfektní, akorát je mu 6 let, jak s tím mám teda vlastně naložit dál? Protože rodinné firmy, to je opravdu stříbro, velmi kvalitní, často velmi kvalitní firmy, ať už jsou z nejrůznějších oborů, různě velké. A my se jim v asociaci věnujeme už 6 let a já bych se chtěla zeptat třeba paní Šachové, protože ona to tak jako zmínila, že ty rodinné firmy skutečně mají svá specifika. Jak to vidíte z vašeho pohledu? Protože vybudovala jste něco
pěkného, něco významného, za to si zasloužíte uznání, za to, že ta firma takhle vyrostla, to je vlastně jakoby vaše další dítě, kdyby se to tak dalo říct, pro každou podnikatelku. A teď najednou to dítě se má osamostatnit. A vy byste ráda tu firmu třeba v budoucnu za několik let jí předala. A teď třeba stojíte před tím krokem, jak se k tomu postavit, jestli ten nástupník je, nebo jak o tom uvažujete třeba vy, paní Šachová? Já na to ráda odpovím, ale ještě bych vám položila takovou otázku, na kterou si zkuste odpovědět sami. Kolik myslíte procent, že přežije z třetí generace? To znamená děda, syn, vnuk. Kolik procent firem z toho dědy do vnuka přežije? Firem. 3% to jsou. Takže říká se, že ten, kdo vybuduje firmu, a to jsme ta generace naše, která něco vybudovala, když to předá další generaci, ti většinou trošku spíš ty peníze roztočí, užijí si, nezvládnou řízení té firmy a na tu třetí generaci nezbyde nic. Ale neznamená to nic, že jsem pesimistická, že něco špatně. Já jsem firmě věnovala několik let svého života, ale říkám to s pokorou a s radostí, protože ta práce mě skutečně naplňuje, baví mě a myslím si, že i kolegové, kteří pracují se mnou, sdílejí stejné pocity. Když se mě někdo ptal, že teda je vhodný čas firmu prodat, tak je to něco, co by mě vůbec nikdy nenapadlo. Já teda bohužel nemám přímé následovníky, nemám děti, mám dvě sestry, každá má dvě děti, takže mám tři synovce, jednu neteř. Kdybych je poskládala všechny dohromady, mohlo by to být skvělý tým, který by firmu mohl řídit. Jeden synovec je nákupčí v obchodním řetězci, jeden je bankéř, jeden právník. A neteř je vlastně manažerka marketingu a nebo HR, ale každý má svoji profesi, každý si buduje svoje jméno a nějak, když vidí to, co já věnuju té firmě, jak mě to sice naplňuje, ale i časově zatěžuje, tak chtějí mít trošku jinak zařízený život, já nechci předjímat, třeba za 5 let se něco stane, že svoláme rodinné sezení a řeknu tak, jak to bude. A třeba si uvědomí, že vlastně mají založené rodiny, že by bylo třeba možná něco, co by je víc malinko naplňovalo a že třeba budou mít zájem o převzetí firmy. Ale v této chvíli ten pocit nemám. Ale ještě bych zmínila to, že nastane několik variant. Jak tady bylo řečeno, někdo buď následovníka má nebo nemá. Když ho má, tak buď je schopen tu firmu převzít a chce, nebo je schopen a nechce tu firmu převzít. Ale je i varianta, kdy chce převzít a ten otec nebo rodič ví, že to dítě není schopno tu firmu vést a pokračovat v tom duchu, jak by ten zakladatel měl svoji představu. A nemyslím tím, že to je jenom jako jiný směr. To není ten problém, ale že by ji nezvládl řídit. Takže to jsou pak ta těžká rozhodnutí. Ale předám tady ještě slovo. My jsme, Ameriky jako taková je rodinná firma, jsme od roku 63, takže opravdu ne v České republice, tady jsme od roku 1997, máme už zkušenosti celosvětově, i jako přímo vedení společnosti, vlastně momentálně řídí firmu vnuk zakladatelky, paní Mary Kay Ash, a před ním jeho otec, takže opravdu, a ten zakládal na studiích se svojí matkou, tuhle společnost, takže tam ta zkušenost je a i co se týče jako kdyby Salesforce, tedy děvčat v prodejní síti, my tam máme možnost dědit a jsou už zkušenosti z USA a procentuálně by to tak odpovídalo, ale máme tam přesně nějaké klauzule, že i ty děti musí projít tu cestu od hora, máme tam nějaké podmínky, ale je úžasný, že dědit to lze,
Ne všechny samozřejmě dcery chtějí pokračovat v té cestě maminky. Já bych možná ještě navázala na paní Šachovou. Neuvažovala jste, že byste třeba těm neteřím nebo synovcům nabídla tu práci ve firmě, aby vlastně si to vyzkoušeli, protože ono třeba za 5 let, to je teoreticky, to můžete začít řešit a oni řeknou, no ale já o té firmě vůbec nic nevím. Jo? A i kdyby tam přišli třeba do vedení, tak často ty zaměstnanci tyto lidi vůbec nerespektují, jo? A taky je dovedou opít rohlíkem, protože řeknou v té výrobě, že prostě něco trvá 3 hodiny a ono to trvá 5 minut, protože ten člověk tam tím neprošel to baťovský kolečko od spoda a snadno teda potom vznikne potom s tím problém komunikační. Neuvažovala jste o tom třeba už teďka? V naší firmě neteř pracovala 3 roky, pak šla na mateřskou dovolenou, teďka je s druhým děťátkem na mateřské nebo na rodičovské dovolené. Ještě jsme to neuzavřeli, ale bylo to spíš, že chtěla u nás získat praxi, nějak se trošičku otrkat a vidět, co dál, takže já rozhodně nebudu někdo, kdo ji bude nutit. Uvidím, jak se to bude vyvíjet a směřovat dál. Já rozhodně jsem připravená předat nějaké svoje zkušenosti, protože to, co člověk může získat si jednak sám a ještě předat někomu do rodiny, je k nezaplacení takzvaně. Ale nevím, rozhodně nemíním nikam tlačit a pokud by se třeba objevil i někdo ze zaměstnanců nebo z rodiny zaměstnance, kdo by třeba měl zájem ve firmě pokračovat, nebo přišel i někdo cizí, takže já jsem otevřena všem řešením, nicméně během příštích 5 let to budu muset vyřešit. Ono totiž to předávání rodinné firmy je takový štafetový běh, kdy vlastně pokud vy máte toho potenciálního nástupníka nebo nástupnici, tak on by měl tu firmu projít od spoda, aby věděl, o čem to vlastně je. A pak určitou dobu běží vedle sebe ten zakladatel a ten nástupník, nebo zakladatelka a nástupnice, po určitou dobu. Ale nesmí to být zase moc dlouho, protože vzniká jaksi dvouhlavé vedení, což ve firmě není úplně dobře. A taky je třeba to komunikovat k zaměstnancům, protože oni najednou tuší, že jako aha, teďka přijde ta změna a co teda vlastně jako bude a nechtějí tu firmu prodat a nemám radši odejít z té firmy. Takže tohle je strašně důležité, jako veškeré ty změny, které se třeba plánují, tak opravdu komunikovat vůči těm zaměstnancům. Další téma, které s tímto vlastně souvisí, je, že se hodně mluví o předávání rodinných firem. No ale pojďme se na to podívat z té druhé strany, jak se vlastně cítí ta mladá generace, která vlastně přebírá tu firmu. Jsou to lidé, kteří třeba v té firmě pracují na různých pozicích, obchodní ředitel, výrobní ředitel, často ženy jsou v HR a taky mnohdy tam vznikají takové ty války mezi těmi sourozenci, kteří jsou ty nástupníci, protože muž většinou, ten syn zakladatele třeba je výrobní ředitel nebo obchodní ředitel a má ty perfektní výsledky. No a ta sestra jeho dělá na HR a tam furt jí všichni tepou. Nemáme ty lidi, a koho jsi to zase sehnala, a ty lidi jsou neschopní sežít někoho lepšího. Takže tam mnohdy je taková ta válka o tu rodičovskou lásku, o ten úspěch a kdo teda vlastně by měl být ten, kdo tu firmu povede. Já vám řeknu jeden zajímavý pohled na věc. Pokud se rodinné firmy rozhodnou předat to na tu další generaci, tak s tím samozřejmě také souvisí ocenění té firmy. A jedna nejmenovaná, velmi známá česká potravinářská firma vlastně proces toho předávání už absolvovala a ten majitel říkal, no my jsme vlastně museli vyplatit tu moji dceru, protože tu firmu nadále vede syn, ale když bychom ji ocenili tržní cenou, tak my bychom zkrachovali. Tak jsme tu cenu museli podseknout, aby vlastně jsme ohrozili firmu. A teď si představte, co přijde za několik let, až té dceři se to třeba rozleží v hlavě, nebo jejímu manželovi a řekne, hele, vy jste mě vlastně ošidili, jo? Jak to teda vlastně bylo tehdy. A může nastat docela jako zajímavý problém v té rodině, který totálně rozloží vztahy, které jsou klíčové nejen pro firmu, ale i pro tu rodinu jako takovou. Já bych se chtěla zeptat ještě na jednu věc, protože asi to není vaše zkušenost, ale spíš z vašeho okolí, jestli znáte nějaké nástupníky nebo nástupnice, které právě pracovaly v těch rodinných firmách na těch nižších pozicích a kamarádili se s těmi zaměstnanci a chodili na skleničku nebo chlapi chodí na pivo, že jo? A teď najednou ten nástupník se dostane teda nahoru a je ten šéf a teď vlastně říká, no můžu já vlastně s tím kolegou bývalým, teda můžu jít na to pivo, nebo nemůžu, jak to bude vypadat před těmi ostatními zaměstnanci, protože oni si budou myslet, že ho nějak protěžují, že jo. Ale my jsme takhle chodili, my takhle se spolu známe 5 let a do té hospody na pivo, nebo dámy teda na skleničku vína běžně chodili, tak jak to teďka máme udělat? Setkali jste se s něčím podobným ve svém okolí jako u rodinných firem, že třeba tohle řeší ty nástupníci?
Máme kamarády, kteří mají, právě zatím vypadá, že se jim to povedlo úspěšně předat strojírenskou firmu velkou, a probíhalo to tak, že mají jediného syna, který naštěstí nejdřív od architektury, potom šel na ekonomii, vystudoval, pracoval tady v Praze a získal velmi vysokou pozici v jiné společnosti, takže šel na zkušenou, jako vytvořil si takový to svoje zdravé sebevědomí, aby mohl přijít potom do rodinné firmy, ne jako syn, ale jako úspěšný manažer už se zkušenostma. To byl první jejich bod. A druhý bod je, že ten tatínek opravdu teď jsou v té souběžné funkci. A já si pamatuju, když tady ten chlapec, už je to dospělý muž, samozřejmě dospíval, tak si pamatuju takovou hlášku jeho tatínka, kde oni šli spolu na pivo. On říkal, se mnou můžeš to pivo pít, ale s nikým jiným ne, seš syn. Jako majitele továrny, takže opravdu oni ho vedli, vedli ho od vlastně celé dospívání, od toho dětství k tomu, že jeho role bude převzít společnost a pokračovat dál. Já znám případy, kdy i malé děti ve věku 10 let chodí na výrobní porady nebo na setkání manažerů, aby nasáli takovou tu atmosféru, ale myslím si, že do rodinné firmy by přesto měl přijít člověk, který nejdříve si získal ty ostruhy v cizím prostředí, ne v té rodině, to je můj názor, a pokud není ochoten člen té rodiny, který bude přejímat tu firmu, si tyto ostruhy získat sám, tak není hoden jako převzít ty otěže té firmy, protože nemá tu odvahu. Tak blížíme se do závěra a ještě poslední otázka. Představte si, že tu firmu třeba prodáte, nebo kdokoliv, kdo má rodinnou firmu, že ji prodá. A teď obdrží obrovskou sumu, kterou rozdělí mezi svoje děti. Co myslíte, že to s těmi dětmi udělá? Budou s tím umět žít vůbec? Pracovat s těmi penězi, nebo ti rodiče vlastně prodají firmu a protože to nesnesou, tak začnou podnikat v něčem jiném, třeba v nějakém jiném projektu, i to se stává. Co si myslíte třeba, že by to udělalo s rodinnými firmami, které nemají připravené ty nástupníky, nebo oni nechtějí pracovat v té firmě a teďka dostanou opravdu jako, fakt jako velký peníze? Já si myslím, pokud to jsou už lidé ve středním věku, tak mají nějaké svoje morální zásady a věřím, že by utráceli tak nějak přiměřeně svým potřebám a že by něco nechali i pro následující pokolení, a já bych jim to trošku i přála, pokud by se nestalo něco špatného a nezačali by brát drogy a nenakupovali si nějaké nesmysly, teď o tom to je, dělat si ty radosti. Takže je to ale i o tom, dělat si radosti i my sami, protože pokud teďka člověk jenom pracuje a pak by věděl, že vlastně to všechno zůstane jenom někomu dalšímu, tak ani to není dobře. Paní Prchalová, máte poslední slovo. Děkuji. Já věřím, že tady tahle generace už vyrůstá právě v tom podnikatelském prostředí. Oni jsou už formováni chováním rodičů, takže věřím tomu, že když přijde o velký obnos z podnikání, ty děti už mají jinou DNA, dalo by se říct. Oni přece vědí, že ty peníze nepřišly jenom tak, že je nevyhráli, že zatím je kus života jejich rodičů. A myslím si, nebo aspoň to vidím ve svém okolí, že ty děti už mají to podnikatelské myšlení, už jsou jinak nastavené, už jenom neočekávají, že budou brát, ale že chtějí rozvíjet a dávat. Dámy, já bych vám chtěla moc poděkovat a vám v sále, ať už jste podnikatelky nebo nejste, anebo třeba jenom o tom uvažujete, tak chci, abyste zvážili to svoje rozhodnutí, ať už bude jakékoliv, ať je správné, a pokud se rozhodnete podnikat, ať se vám daří, a pokud máte rodinné firmy, tak zachovávejte rodinné stříbro tady u nás v Čechách. Děkuju vám za pozornost.